Life byl skrytě přidán v dnešním updateu a podíváme se i na tu odhalenou část. Giveaway je na konci videa. Jako první byla opravena chyba, kdy bomba někdy mohla zmizet z radaru, což je poněkud nepříjemné, ale osobně se mi to nikdy nestalo. Nově je umožněno škrábání nebo odstraňování stickerek výběrem ikonky dané stickerky pod zbraní. To znamená, že můžete takto seškrábat stickerku. Dále jdou prázdné storage unity, které mají nametag odstranit stranici inventáře. Byly taky opraveny workshop tools, které padaly při kompilování map. No a na skrytou část updateu týkající se VAC Live se podíváme po sponzorovi. Sponzorem videa je stránka Silior Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sliver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Na Redditu a Twitteru se začaly objevovat screenshoty a klipy ze zápasů, které byly ukončeny kvůli VAC Live a spekuluje se, že Valve tímto updatem znovu aktivovalo tuto část VACu. Musím ale zdůraznit, že tyto informace nemáme ničím podložené. Valve totiž nechce, aby se tito nepoctiví hráči předem dozvěděli, že vyšel nějaký update anti -cheatu. Doufám, že dnešní update je ten update, který konečně zabanuje aspoň spinbotery a zjevné čítry. Dneska jsem si schválně vyzkoušel jeden wingman a bohužel jsem na čítra narazil. Sice to nebyl spinbot, ale od prvního kola volhekoval. No a když jsme hru zázrakem dorovnali na 7-7, tak si zapli aim assist. Ban nedostal asi proto, že ne-rage čítoval. Proto tento update zas tak skvěle nevidím a myslím si, že VAC Life detekoval jenom nějaký určitý cheat. No, nezbývá nám, než počkat na konkrétní čísla účtů po tomto updateu a snad Valve bude dále pokračovat s dalšími updaty vaku. Do komentářů mi můžete napsat vaše zkušenosti ze zápasů, které jste dneska hráli a nakolik cheatrů jste narazili. Tím se zrovnou zapojíte do měsíční GBV, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force, vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.